Prosím. Takže ještě to? Mačka? Jo, takhle ještě? Je to tam, ne? Ještě v tom teda to. Dáme na to pak na plastu. Tě bolet v krku z toho. Ale strašně bolí. Nebolí to tolik. Teď se zase tolik nebolí. Já nebudu chodit na nohu. Jak tu šišku, no? Ani šiška moc veliká. Je. No, teď jsem to myslel z toho. Jenom za to Jsem si opatřit. říkal, že je dobře, že jsem se v zimě sekl sekerku a teď to hned klasekou. Ona je velká. No, bejbinka je velká, pro ní jsou ty šišky akorát. Když na tento láme bude zavazek, klidně hoďte bokem. Já si ho pustím. Dám. Bojbince, dám bojbince. Bejbince zač. Vidíš? Super. Jenom ona, Baštěna bude chodit. Takže tak 4 hodiny, ne? Stává po obědě? Jsi mu dělal v létě uši. Udělal mě toho bolonu. Tak nám o tom zaspí. Moc to bolí. Já mám tady máku. Jenom takovou bez obrázku, chceš? Svou chlapáckou Na bolest, to já mám na bolest, no. Jemně, Teo, jemně. A máš ji sebou? Jo, jo. Ne, máš ji na bolestu, ale 10 minut kupájo, už. a já ti na bolestu. Já mám dost času. Já ti obláštovou. Já ti obláštovou. Nemám. Ale tak nedá. Tahle taky pomůže, uvidíš. Tak teda ne, tak Kutěj, ne. takovouhle. Ne, tak Ale to dole, když tam máš dobré Třeba- espresku. Já se kouknu, jestli taky nemám. Třeba má někdo pastelku, tak ji pokreslíme. Může tady máme takový Ty piču. Nateklo. Kolmek, kráva. Ano, takový konve jsem tam měl taky. Měl jsem díl odpočívat.
Ale ono to není úplně ideální místo k odpočinku, ne? To teďka nechci, no. Já bych si kafe. Ale když uděláš teďka 3 kroky, tak pak je tam úplně totální odpočinek. No, pak je tam... A tady já jsem to zkoušel tak a tady to ještě... Mně to připadlo tak snadný už odsaď. Ale dneska jsem teda fakt mimo. O tohle tam nerychle. Ty jsi šel tady víc pravou stranou, že? Jenom žlutou. Tady Ne, já budu taky doprava, tady jsem odpočil. Já tu obrázkovou nemám, tak to teďka zalepíme provizorně. Můžeš si udělat barevnou, žlutou. Hele, bílou žlutou chceš? Takhle křížek uděláme. Tak já budu zkusit. To je speciálna na odraniny, když spadneš. No, hele. To není lezecká. Aha. To je, když spadneš v lese. Jo. Košte. OK, takovou, jo. Dáme ji tam. Ale já natočím dát ještě tu žlutou. Tak jo. Dáme. A kterou chceš první? Žlutou nebo? Ne, já bych jim na to chtěl dát. Tu žlutou. Přímo na to. Na to sem? Nebo na to? Na to. Na to jde na to. Pojď. Tyhle dám prsky. Bude parádní, uvidíš. Já jsem čurák, vole. To jsem tě neřekl. Ne. No. Já natočím ještě tu žlutou. Jo, tady tu. Bude z tebe doktor. Budeš ošetřovat rány. Nadar. Hej, pohoda, dobře jste přišli. Aspoň jsme sem trefili, kurva, nás. Až byste zakřipili. Tak, to nikdy nebylo jinak, jak to vidíš. Účinkuje na vás. Tady nebude bolí. To už přestanete. Asi musíš začít povzbudovat toho strejdu. To není naše. Myslíš, že to vyzleze úplně nahoru? Ona pořád bolí. Tak to zkus rozchodit. Ježišmarja. Ale ještě to se mnou jdeš. Pohodě. Já mám napětý jak... Já už tě nejistý. Mě už to začíná Já jsem to znal. Přestaň. Já vím, že to bolí. Sleze mě. Já si chci vzít triko, už To už bude lehký, ne, teďka. Ty jo, strejda je už hore. Strejda to dál.